Jo, tak to, aha. Jo. My jsme tady jenom tři. Jo. Jo, dobré. Jo, ale, že jo. Já jsem za chvilku při vás. Jo, dobrý, pohodě. Jsi? Však mi to zamrzlo. Aha, jo, tak to. Bylo. Já myslel, že se zase někde loudáš. Mám kusový, tady je armor box. Já lež do ten kván dojdem na lootěný. Armor box. Ale zbraň nikde. Kámo, já tu mám jako peknou lokalitku, hej, počkej, tam vidím volače zelené na zemi. Mám první zbraň. Já jsem tady taky žádný nenašel, no. A baka, se jdem... Jde... kde jsou, nebo? Oba jsem se střelil dva jenom. Chlapci, v této džungli, jo ne, ale ní je to, to jsem nestěl. No, a teraz pojďte. Teraz pojďte! Co, z těch dronů nic nepadá? Asi dostanem na frag, ale jsem tu sám a mám tu tým volade. Okay, tak stáhni to... Abakazy, jsem kousek od tebe. Pojď do záru. Čak, jdem vaším smerom. OK. Tak jo. Tam je Vojt, pojďte sem. Nemůžem. Loser! Jak to? Jsi dead, ne? Nemáš ten tým Abakazy? Tu je prý mě. Já už věřím, já mám s ním plné ruky roboty. Pojďte mu pomoct, ty tam bude s týmem. Taky. Kámo, ani náboj! No tak to. Já se živím, já už ti jdu pomoct. Ty si ho netrefil. Já tu tancujem. Já už jsem ťav. Ale dal som im aspoň zabrať, môžete ich doradiť. Všetky som ich oslabil a mal som len 18 nábojov. Díky. Aj taký na oni movement. Ja mám hauntinu. Ty pce nic nemiela. Ja nemám nič. Čo som našel, čo som tu našel. Dobre, ideme. Našel som zbranie, ale také, čo sú mi na figu. Teda je medic. Kdo to tam má jít do klávesnice? Kámo, ta velká lekárnička lehča vyhýluje, to trvá. Jo. Máme tým? Soudac. Chlapci, není, jsem pri vás, lútím ještě. Náboje do toho. Oj, karamba. Kopu zbraní, žádný náboj nemám, sakra. Jsme na tom podobně, já mám jedinou zbraň a to je ještě hauntina. Fajn, volače som našou, aj keď tam není veľa toho, ale volačo je. Výborné. Aha. Tým či poudavič. To sú hľadie, no. Kto dostal na frak? Praclík dostal na frak. Jo. Náš nejlepší hráč? Kde je? Dole pod kopcom volade. A prečo si nevravil o support? Kámo, za 400... 150 km daleko. Já jsem skoro žádný náboj. Aha, nemám, zase daleko, nic. Jasné. Musíme chodit iba společně. Tak to nás potom rozsekají. Však toto. A to není týmová práce, každý sám. Ideme ti pri kartu. Jo, jo, zkusíme tě oživit, ale... A Bakas, jako že sprintuješ takto? Dlouho, já sprintujem pár vteřin a jsem hotový. Shiftom, shift tlačej. Já vím, ale já už se radši kloužu. Netuším, jak je to možné, ale... On má jedno.
rychle. Áno, doraz má, áno. 37. Koníčka. No, super. Si mrtvý? Nie, plazím sa tu. Poď ke mňa rýchle. No áno, ja sa k tebe doplazím. Tu som repi, tu som. Ja tady mám trošku problém. Yeah. No fajn. Takže fakt zábava bude. Fajn. To sme všetci stieli, ne? No jasné, po mne už strieľa, ja som ešte ani nedopadol. To je dobré. Kámo, kde je tu voľaký ľud? Však ja nič nemám. Počkaj. Ja taký ne. Dostal si? Trošku. Spíš on dostal, no. Oživte má někdo, oživte má. Tak jo, epický spasa. Hej, psa. Tak já to kašlem. Prečo, prečo? Kolej. Jo, modrý je taky mrtvý. 160. Tu je venku. Jo, on je hrozně málo. Dostal. Počkej, jdu oživit modrého. Dobré. Ten byl nějaký dobrý, tyjo, tady ten. Ne, nebyl dobrý, když jsem ho dal dole. O, další za námi. Oh. Vezmu si to AK, dobré. No, má posledních 14 nábojů. Tak já jdem hledat. Nevadí, vtává se. A mě to zuby odleť, tam utěká za tým stromem daleko. Já chci. Mám tu dva, mám tu dva! Kde jsi? Kde? Jde za strom. Kde jsi? Co? Kde jsi? Tu jsi. Kámo, mě to... Já jsem dead, ty vole. Zase, ty vole. No klid, nevím. Bacha, jeden bude asi ještě za námi, já nevím, odkaď má dostal. Oživte ma někdo, prosím. Jaka. Repi, co se tu váloš? No, počívám. Není na to si uprostřed fajtu schrupnout. Strelaj po mňa. Typce. Jsou tam dva. Uhuhu. Nice. Dobrá práce. Oni mají všechny ty klupy, jenom pistolky. Nemají pořádný zbraně. Máte náboje do raketometu. Má vole do shield velký. Nemá ani do jeden by se mi zičil. Hele, Alkanstr. Tě vole do snipu, chalani. Ne, nemám, nepotřebujem no. Snipu. Nebo mě je na nič. To snu. Já tak to si neumím taky. Já jim snipič. Já taky. Já s tím nevím hrať ze snipu. Já mám tři brokovnice, to si pomůžu. A já vyště, já vyště. Okej. Potešení k sobě. Ještě 75. Pojďte se, pojďte se. Kam? Prečo? Můžeš. Jdeme lítať. No. Jo. A kde letíme? Já bych šel, byl ten ostrov tady. Tak je na ostrov, ale jsem to napravil. Jo. Jestli to doletím. Můžeme do testy ještě pojedit. Hlavci to do tu. Eee, vy jste ma nabláznili. Vole do mi... Jaj. Co se stalo? Co? Vole do tu označiva, já jsem tam letěl, vy jste na opačné straně. Ano. A jen ta gula uprostřed je čo? Zero point. Chalani, jdu za vami. Jdem do toho stolpe. Tohle se bojuje. Já už tam skoro sám. No, to jsem já. Mám tu páti. Ná, jde fajtě. To je fajtě. A nemám náboje. Kámo, dal jsem dole. Jajks. Aha, lama. Lama.
Kámo, ja ťa ucápim aj keby čo. Musí byť nejaký nasraný teraz. Dal som ho! Kámo! Dal som štyroch. Dobre, Abakas. Hej, to bude střih, hej. Tomu ver! Nalútil som sa, dal som štyroch dole. Či páti tu boli? No. A ja ešte raz túto hru nemám kill. Kamaríde, tu sa barskety nepodarí toto. Upratal som jeden celý tým. Ja mám miliardu, jo, a ja mám žiadne zbranie skoro. Mám že 3 big shieldy, 3 malé shieldy a jeden čančok. Repi? Áno? Nemáš oné, poď sem. Co nemám? Dobrý ti. Jo, shield, jasné. Jo, vďaka. Tam ti shieldy, jestli potřebuješ. No, zešel by sa jeden. Počkej, já ti pak vyhodím i ty obvazy, tam to myslím jde jenom do 75, ne? No. A šaňaj si, zejdu sa. Dobre. Nemám náboj do AK. Ale vďaka. Vidím modrého, vrací se k nám, modrý. Jo, já už nevím, co myslíš. A jo. Někdy se fajtí. No, počkej. Abakas, nejsi to ty zase? Myslím, že by som ho taky prepustil sa do ďalšieho týmu. Víš, my bychom si taky chtěli zahrát, víš? Dobrý, celý. Kde sklady? Ale toto místo ma už irituje, mohli bychom volat i pryč? Jo. Počkaj, tuto voladu vidím, praclík sa tam čvachta ve vode. Ja som kúsok za prclíkem. Píštolka to nestím. Dobre, prclík už je u mňa. Aj, nemá prodrop. Ja som škrečok. Jo, tu je Abakas, dobre, ideme. Sadí sa, tady, neboj sa dišť. Hodím tam povestný Repiho sklus. Já se zvedem. Jo. O, počkejte. Nejsem tam. Dobré. Taxi. Jistě. Pane, prosím vás, kolko si účtujete za kilometr? To je docela dost, jako vystoupím. Kde jdeš? A můžu se s vámi svést na splátky. Kokso, jazda na splátky, dobré. To je jako ten vtip, ne? Přijde chudý jako do hospody a říká hospodským, co stojí? Kapka piva. No, však kapka piva nestojí nic. Tak mi nakapejte půl litra. Dobré. Já mám 6. No, já, nejlepší teď Abakas. Já jsem upratal celý tým. No. To budeš mít dobrý strik teď. A zase já než tam doběhnu, tak vy už je tam vykylíte. Nemáte náboje do 8-2? Mám. Nemám. Díky. Abakas, ty máš 300 munice. Já mám za to... Čo já vím? Bude stačiť, uvidíme. Neuteká kula. Neuteká kula. Oh, tak typek do toho docela vymazáno, no. A, trafil si ho. Ne. Ejo. On tu jezdí na prknu. Jde už je tady. On dá mentu. Má jedno. Dávajte pozor, protože jeden bude za námi. Ale! Tu je, tu sa čva chce, za vami. Dobrý dat. Víš, že zvednu, no? Ja si to nevšímajte, ja sa čva chtám, kam už ho ma není vidieť. Díky. Je tam lekárnička vo lade? No tam je čarža, tu máš lekárničku. A tu máš ešte jeden, a tu máš lekárničku a čarža. Díky. Tady je všechno.
Kam ideme? Hore nebo? Tak, dobré, dobré. Kalani, čo je lepšie? Modré alebo zelené? Modré. Modré. Tam je trio. Trio. Tak to jsem dělat hoši. Nená movement. Já nikoho nevidím. Já jsem slepý. A to je... Čau, papec. Tak to čo je? To čo? To jsem hoši dát. Tohle na nás nemůžeš zkoušet. Je to tak pred cviku? Tady jezdí autem. Jo, u mě. Nás tady zkouší oddělat. Yeah. Na jedno. Tak. Pozor, sniper, někde je sniper. Já zvednu. U tebe týpek. Já mám velký medkit a vtedy mě to zabilo. Kde jsi? Trochu blíž. Počkejte, musíme oživit toho predsvika. To bude hrozno. Kámo, to kde jsi se tam zebral ve vodě zas? 300 metrů od nás. Já zabila zohona. Já jsem zrovna, který byl. Tak to. 10 HP. Pěkně. Jo, nevím kde je, ale střílá tu po mně. Ještě nám máme 30. Dáme. Ty vole, oni jsou přede mnou. Au. Já vím. Ještě jeden. Kde jsou? Partví, ne? Už jsou. Tu máte to tu asi bere Marko. Jednoho, jednou jsem oddělal, slupo. Ale... Sadní, pár lidí. Sadní. Už vám asi moc nepomůžem, protože já nem... Týpek, týpek vás teď. On jede pryč. Nemá uši. Crack. 24 revive. Nená movement. Preč, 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 preč. Já jsem mrtvý, hoši. Sorry, kámo. Ale já už ubíram. Nemáš heal? Ne. Ale mám medkit, mám medkit. Nemám nič. Já se potřebujem rychle svést. Kámo. Tak ale... Huuu! Ber to slajdom, ber to slajdom! Snažím se! Já nechci zomřet! Ber to slajdom! A nemůžu, já nemám movement prostě celou hru. Já jsem dead, hoši, tady mám tu... Nevím jako, ale žijem. U mě. Sorry, sorry. Už došel. Jede další, jede další. A kde je? Jo, tady je reboot, jo, dobré. Bet. Ty jsi umrel? Ne? Hej, já jsem umrel, já budu. Z nich pár lidí. Vítej nazpět. Já mám všetko vyžrát. Tady máš klíč. Jsou tu nějaké shieldy, jo, tu. Já mám samé medkity. Medkit bych si taky dal. Jsi štíra, kde jsou? Tu máš. Kde jsi, jo, v dýka. Návole do shotgunu nemáte? No, já mám. Já nemám shotgun. Vyhodil tady, tady je shotguna, pojďte, 44 nábojů. Tu jsou, a ne, to je preclik. To jsou buči, který jste zasekli v podzemí. Tak jich vybav. Jo. Ježiš, ona už je zase zvona. Jo! Jo, jo. Vyhrali jsme, páni, vyhrali. No počkej, ale já padám na to původné teda. Ale tady jich je, hoši. Tak to budou dobrý masakry. Proč mám pocit, že furt padáme do té jisté lokality? To není stejný. To bylo... Protože padám. To jsme ještě ani jednou nebyli. Ne? Ale keď to funguje... Já už mám, že zlatou kůňku, zlatého skara, další kůňku mám. Kámo, keď ja sa čo scápem z tej strechy. Zoberiem dachom. Však ja nič nemám. Či, ako ja som asi dev, pretože ja nic nemám. Ja zoberiem dachom.
Sebereš mi tu pumpu epickou? Tam, můžu do nás řekni. Dík. Na, jsem dal. Mám tu dva, pomoct! Abakazi, zůstaň tam, nebojuj. Já jsem dead. Já žijem! Já žijem! Nedlouho jdu po tobě tři. No ale prostě já nemám nic, no ani jednu zbraň. Takže radši ujeď. Zkuste, Abakaz už je mrtvý? Je. Abakaz už je mrtvý, ano. Jo, tak jsem myslel. Ale zomrel si kusek ode mě. No jo, ale sám to neubojuje tam. Jo, počkej, jeden žije ještě, jo? Jo. Jo. Dobré, hej. Jo, aha, takže když jsi ty kouli, tak proto tam do toho takhle mlátíš vždycky. O, au, to bude bolet. Dobré. No, vykašlal se na to, radši jde pěši. Jo. Ne, on skočí, koukej. Podívej se, kde jsou enemy, vyber karty a... Teďko máš solo stream. Jo. Tam budou někde schovaní určitě. Rapi, nekašleme mi na celé CSko, nebudeme hrávat Fortnite. To je vača sranda. Můžeme. Že to je vača sranda jak CSko. A budou aj videa. Rapi, či a praclík se tam válá. Trochu jsem spadnul. Prstíka zabili. Hlavně tu stříla, potřebujem krytí. Máš zbraň. Jo. Teraz nemůžu. Potřebujem krytí. Tady máš zbraň. Už jdem, jdem. Počkej. Ještě chvíli. Kámo, nesekaj sa. Dole. Nemám náboje, dorazte ho. Už je red, myslím. Nemám náboje. Sorry Rapi, ale potreboval som. Nevadí. Nechcel som to, ale vidíš. Bedinka, dobré. Bednička, fajn. Ja tam nevyskočím. A tu chceš tu? Aha, shield. Daj sem, moje. No. Tak ale. Co jsi tu hlavně za toho spasenem má? Ope. Co jsi tu hlavně za toho spasen? Pěkné. Ne, toto nestěm. Kámo, pekná hlava. Vďaka, že si mi ho vyžral. Áno, bol tvoj, nevadí. Ne. Víš, že ti povím, že vôbec ma to netrápí. Nevadí. Já ho tady zabijám takovou dobu, ne? Kámo, ale dostal peknú hetku. Jo. Tak důležité je, že žijeme všetci a... Zatal. Tu je jakačko, to byste ju. Jdu si pro něho, počkej. Kaž. No, nemám náboje. Jo, ale to je obyč, to je obyč. No, tak ale však, lepší jak hrát za mým klincom do oka, ne? Na začátek. To asi ano. Jdeme na ten ostrov. Já nejhoří shotgunu. Co tady dělá? Vánoce! Aha, pozri. A chalanisko už je v čudu. Protože jsme vepredu zas. Tu je, bacha! Ide za vami. Nabláznil jsem. Dole! Ale náboje mám. Další. On to livnul. Čo to? Dobré. To musíme livnul. Ho jít oživit, pojď. Ten, jak má ty čínský znaky.
Jaj, no však vidíme ho tu stále. No, já ho tady nevidím. Koho? Já nemůžu, no. A proč je ve vodě? Bacha, jde. Jo, víc. Už není jeden. Je dead? Jeden. Dobré. Vybavil jsi jich? Jo. Jeden je mrtvý. A jen ten, čo se čvá chce, já to si ty praclík. Teď ten to lívnul, z koho mám v ruce. Odnes ho, oživ ho, hlídám kryju. Oh, to mi týpek. Už není. Chlapci, myslím, že v této lokalitě, že jsme sami. Dočkaj, tu se stříla. Jo, je to týpek, je to týpek. Vidím ho. Už není. Mám dva. Dal si ho dole? Jo, je dole. Oh, já nemám munici. Jo, dobře, přebyl. Já jsem išel z vrchu, že jednoho jsem zabil a druhý nevím, kde byl. Ale mal by tu být ještě jeden někde, tak dávejte pozor. Kde máme čtvrtého? Livnul to. Právě nevím, právě my jsme ho mali oživit a on někam zmizel, asi se odpojil, nevím. On byl noklej, tak to livnul. Kámo, za mě to seká. Z milosti. Na druhé straně. No, ten po mně pálev. Je to sníste? Dělám se na spěc. Jsi v pohodě? Mám ho, jedet. Mám ho. Kdo je v pohodě? Nejsem. Jdem. Šleme do zatýpce. Kolko jich je tam? Máte tam potíže? Preclík je mrtvý. Ale jako moc to točím do rytí. No já jsem chtěl utéž. Já mám něčí kartu. A to já to sám neuhrám, hoši. To dáš, to musíš dát, my na těba spolíhám, je repí. Ne, že tyhle nejhorší nevím, že na těba nebudu čakat. No budou, když jste tam dva mrtví, tak... Hýbaj s fotkom, že tě nebudu vidět. Aha, tam jsou, pozri, co to byla. Do hlavy, na hlavu zkus, na hlavu. Pěkné. Ne, to nešlo, to bylo bez šance. Toho jednoho jsem překvapil, ale... Ale jaký má nik, že Hungus má Lungus. Jdeme do lobička. Však tu jsem hned při vás, tu jsem na spodku. Dobré. Tam nevyskočím. Pojď, mám šildy. Můžu ti dát 50 šildů, jestli chceš, abakas. Čaká, snažím se k tebe vyskočit. Tak počkej, já jdu dole. Počkej, zůstaň na místě. Ty tam máš schody a skáčeš tam. Já jsem zbadal. Počkej, tu máš osi šild. Víš, ale já jsem mal rozesranou grafiku, čiže já jsem tam ty schody neviděl. Jo, jasné, já si dělám srandu. Bojujete, hoši? Je, lutíme. Tady máte někdo epickou brokovnici, jestli někdo chce. To nechcem ani jednu. Já mám brokovnici, ale ta stojí za figu, ale tak najdem si lepšou. Hele, fialová brokovnice, označoval preclík. Vidím. Já jsem našel volače lepše. Jsem tu chalani. No dobroš. Aha, náboje. Repi, ty si tu behal a pozri, jaké dobrodky sú tu nehávaj. Benička je tu. No. A čo som tu všetko našol ja? Jen to vyber, ja som bol jenom dole úplne to, takže... Hele, mám už 2 killy, takže som sa zlepšil. To si dobrý, čo steš? Keď budeš taký frajer, jak ja, že upracíš celý tým, potom sa môže se mnou rovnať. No jo, teraz to budeme slýchávať každú hru a každú... Kámo, tomu ver. Dočkaj, jak to dám pocítiť haterom ve videu? Jako čo vy machrujete, ja som upratal celý tým, aj keď som noob. Počítaj. Počkej, ale predslík to je hodne pred námi. Chlapec, ty si dobre ďaleko. Sú tady týpce, když tak po mne. Aha. Aj, ale sa tam ja zoplichtím, bože. Musí viděl slajdovat. Musí viděl slajdovat. Nechal si bedinku v kamionu.
Nechal si bedinku v kamionu. Nevadí, já jsem full z boxy. Dobré, tam je jenom ten, takže je to dobré. Někdo bojuje, někdo fajtí, kousek od nás, Abakas. Praclík. Snažím se k němu dostat, ale evidentně to nepotřebuje. Jo, preclík je dobrý, jako hrá velmi. Kámo, dobré, ale ty malý, jaké dobré zbraně. Počkejte, ještě tam fajtí, ještě si tady fajtí. Tu jsou dole, pod kopcem, celý tým. Já potřebuji trošku pomoct. No. Repi, kde jsi? Musím se vypít jak. Já jsem jediný, kdo žije. A proč střílaš po mně? Pomoc, preclíku, kde jsi? No, tady ti jsem dead. No jasný. Nikdo ma tu nevidí, nikdo ma tu nevidí, oh. Za stromom. Pod tebou, preclíku, pod tebou je. Je za tím billboardem. Dvaja jsou pod kopcem, bacha. Aj tam. Dobré. Jsou mrtví všichni. Pěkně. Oh, musí to má oživit, doši. Preclíku, kde to vázlo? Já jsem potřeboval support. Pohodě. Iba vemte kartu, prosím vás. Děka. O, modrá M-ka. Nahore, hore je modrá M-ka. To si střílel ty, Abakas? Ano. Dobré, dobré. Pojď mu udělat support, keď ma bude oživovat. Já ale mením zbraně za lepše. No. Kámo, já nemůžem sprintovat. Originál nemůžem sprintovat, nejde mi to. A musíme rychlo do zóny, protože už to jde. Pohodě, to dáš. Vďaka, predsnik. Čau. Tu má zbraně, může se znalutit rovno. Ne, tu je nějaká chlapci, bazooka. Lajna jde, lajna. Já mi tu lekárničku potřebujem. Jo, to si ty, tyho, fuj. Ah, počkej, ale kde je preclík? Počkej, já běžím špatně. Dobře běžíš. Raz běžím dobře, hej. Proč mám raketomet? Kde jste volali do raketomet? Něčo, nebo někdo po mně vystřelil. Tady má někdo Big Shield. No, zešel by se mi, já nemám. A náboj tu nenechám. Jako praclík, už ďalej si ho nemohol dať. Prej by to nebyla taková prdel, kdyby to nebylo musel. Nejde mi ani zebrať. Já to mám za chlap. Všetko zamrznuté. Někde u mě se kýlí 3-4. Já už jsem len taký, že už se len vlečem. To máš jak skapíňajúceho koňa. Pojďte mi pomoct! No. Já jsem dead. Jsem dead. Kde jste, teammatey? Idem. Idem, ale moc by som sa nespolíhal na to. Jedu za váma, Bacha, jsou tam dva, já. Ne, to si radši vyskup, preslíku to. Kámo, tak ale! Dal jsem mu za 120. Jaké karamba, bo. Jsou tam dva a jsou docela dobrý, jako. No. Pod tebou. Kámo, jakou hejtku dostal? U toho stromu dole, je druhý. Dole. Já, dole je pod tebou, u stromu. Utíkej. Jedna, já jsem dal. Jo. Pěkně. Já vás zvednu. Tolko lootu. My jsme mrtví, veď? Tolko lootu, taká škoda. Preclík opět drží akcie mužstva hodně vysoko. Máme šancu na výhru. No, dneska to praclík ťaha. Kdo sa objevuje? Já. Abakas. Počkej. A já tam jdu. Počkej, kde jsem? Troška jsem dezorientovaný. Já se řítím do zóny teda radši, protože za chvíli to půjde, ale Troška jsem dezorientovaný, že kde jsem.
Á, hurá, už môžem šprintovať, neverím. Stelo to jo, len zásah. Očuje, stelo to len zásah do hlavy. Stelo to len zásah do hlavy, už môžem šprintovať. Musím si zebrať náboje, volá kevšak. Abakazy, hlídaj si zónu, hlídaj si zónu. Jo, čo ten náboje? Počkaj, tu sú zbranie, ja to všetko prebehnem a mizím. Jsou dva dropy vedle sebe u mě. Fajtí se tady. Predsliku, počkej radši, počkej. Konečně, tam nejdeš sám. Padlo. Čo ti padlo? Grappler. Komu? Pěkně. Tři bojů před námi. Však už moc nezostává. No právě. Tady je drop. Kámo, tyto kopce jakože metr a půl vysoký kopček, on ho nevybehne. Kokso, vy jste pěkně daleko. To čo ste tu rozhádali? Samé oné veci, čo sa mi nehodí. Poslední tým. Poslední dva. Poslední dva. Dobré, tu se docela dobře pokostili. Houbičky, hele. Kde sú? Já nevím, já tady sbírám houby. No, ty tvoje houbičky. No? Jeden je dead? Poslední hráč. Tebe na strom jsem ho viděl, že išel. Máte ho? Nie. Ne. Tu se schovává, volade. Kdo vyletěl hore? No to byl asi on. Tady je zlatý AKčko. Jako kde je chalan? Vůbec nevím, on někde schovaný, on... Zóna nevím, se stahuje. Rozhodl se, že to ne. Dávejte pozor, kdyby byl hore. Nemá šance proti nám třem. Aspoň Chuck Jack, který... Bacha. Je u mě. Kde je? Dead. Jo! Jo! Máme tady další win! Paráda!